Máma měla 4 práce a ty jsme měli dát se do huby, chápeš? Máma mi nedala Louis Vuitton kalhoty, ale výchovu mám páteř. Máma má hodnoty, nechtěla, abych dělal love jako pan Mrázek. Házeli se mnou hormony, takže to bylo jako na horský dráze. Máma má dobrý srdce, takže jsem nikdy neřešil, jakou máš barvu. Že vzdělání je důležitý, ale nevadí, že máš jenom základku. Máma mi říkala, že si nikdo nevybere otce ani matku. Učila mě dávat lásku, tenhle track je na památku. Snažit se bejt dobrý člověk, to mě naučila máma. Že ne pro mě není odpověď, hořím svobodě jako marihuana. Že nesmím bejt života v oběť, já jsem jako lev, já nepatřím do stáda. Stát a nebát se prát za svá práva, že žena se má chovat jako dáma. Máma je fakt tvrdá ženská, chlapi se můžou od ní učit. Neukáže záda dětskám, říká, že nemusím, ale stejně jí dlužím. Hvězda, který se netleská, je pravdomluvná a i čestná. Obětavá nesobecká, taková je moje máma. Máma ví, co je správný, to co je špatný. Říkala jednou, až budeš mít děti, takže mi to vrátí. Že jsem byl takový hovado, jediný ve městě, co takhle řádí. Jednou mě pochopíš, že ty starosti, neřesti, radosti, průsery. Chodil jsi naproti právníci, žaloby, chuloši, podmínky, čas se ti krátí. Má máma to zvládla, za syna malýho grázla. Nic z toho neřešil táta, od rána do noci makala, vládla. I když to nebylo lehký, neřekla jediný slovo. Živila, platila, radila, byla tu pro mě, od života nechtěla mnoho. I když se hádáme, mami, každý na svý straně pravdy. A díky ti za všechno, teď když se podíváš, tak nejsme chudáci, ale jsme chlapi. A díky ti za všechno, teď když se podíváš, tak nejsme chudáci, ale jsme chlapi. Máma ví, co je správný, to co je špatný. Pánové, pokud jste nedali odběr na mém YouTube, tak to určitě napravte. Taky mě sledujte na všech sociálních sítích. Dávejte mi follow stejně tak i na Spotify a na všech ostatních digitálních platformách. A pokud byste se chtěli podívat na nějaký můj koncert, tak u mě na Instagramu, na profilu v uložených storíčkách najdete seznam všech koncertů. Vidíme se. Čau!